Zdar, tady Starojda, vítám vás u pondělního videa, už jsem se těšil. Dneska mám takový jakoby dozvuky z víkendu. Já jsem o víkendu natočil tyhle dvě báječné videa. A což na víkendovou tvorbu je enormní množství. A tak nějak bych chtěl tomu ještě něco říct, protože to o tom Topolánkovi a Fischerovi bylo takový stručný. To zase s tím Leblem a s těma veganama bylo dlouhý, ale taky jsem tam neřekl všechno a měl jsem na to nějakou reakci, tak se k tomu chci ještě jakoby vyjádřit. Nechci to mít zase nějak moc dlouhý, zase bez poznámek, takže jdem na to a uvidíme, co k tomu máme, jestli si k tomu máme co říct. Tak jdem na to. Tak čím začnu? Já začnu tím Topolánkem, jo, kdyby náhodou to někoho zajímalo, tak to. Já zase říkám, jo, je to v reakci na to moje předchozí video, takže se když tak na něj mrkněte, pokud jste ho neviděli. A já jsem tam srovnával toho Fischera a Topolánka s tím, že ten Fischer jakoby hold nemá moc ty volby šanci, že mu chybí nějaká ta lidovost a žburanství, což ten Topolánek samozřejmě má. Jo. Ale pak jsem viděl, takže to jsem tak nějak řekl, ale pak tam byly jako reakce, že Topolánek je taky jako bahno a tak a zbláta do louže, když to řeknu slušně. Ale mě pak zaujalo, já jsem koukal pak ještě na rozhovor na Seznamu, co měl, ten jste možná chytli, a ještě o něm dobrý článek v Respektu, tak to jsou ty dvě věci, co bych tak chtěl říct. Ten rozhovor byl dobrý v tom, že byl jakoby z jeho strany dobře udělaný, tak samozřejmě zas byl takovej jakoby uslužnej, že ten moderátor do něj nějak jako netepal, jo, když se ho ptal na Dalíka, tak jakoby Topolánek na to odpověděl a bylo to, jo, že to nebylo nějak do hloubky. Ale mi se tam líbila jedna pasáž, kdy on se zeptal, ten moderátor Topolánka, jak chcete přesvědčit voliče, aby vás volili a jak jako by mělo vypadat teda Česko? Jo, on to jako myslel asi v jednu otázku, ale Topolánek říkal, no to přece spolu ale vůbec nesouvisí. Jo, že fakt jsou dvě různé věci. To, co on chce jako prosazovat ten svůj program a to, jak přesvědčit ty voliče. Tak on se tomu tak smál, jo, ono to je jasný, že jo. Ale mi se líbí, že on to vzal tak jakoby fakt jakoby úplně nad věcí, že mu to je tak jasný, že to je přesně ten jeden rys v těch volbách. Já už jsem o tom mluvil, ale třeba jste to nepostřehli. Třeba prostě čím se já hodně řídím, je tím, jak fakt berou tu kampaň. Jasně, že ta kampaň je PR marketing, ale já si dělám jakoby skrz to, jak oni jakoby rozumějí ty politice, rozumějí ty psychologii toho davu a tak. Tak to mě ukazuje to, že jakoby mají právo do té politiky vstoupit a vyhrát ty volby, protože prostě hrajou podle pravidel, podle všech těch nepsaných pravidel a těch právě psychologických pravidel. A kdo hraje podle pravidel dobře a nejlíp, tak si zaslouží vyhrát, jo. Protože stejně nevíme, jak se tam bude chovat, nevíme, jaký budou další okolnosti toho vládnutí, prostě a tak, jo, rozhodujeme se podle minulosti, podle přítomnosti, ale to budoucnost stejně nevíme, takže já se rozhoduji podle tohohle. A i ten Fischer má tu dobrou kampaň dobře udělanou, ale aby prostě měla nějaký efekt, aby vůbec se stal známým, tak by musela být o 300% jako bombastičtější a drahá a tak. A to ten Topolánek nepotřebuje. A ten přesně má i tenhle ten nadhled a vypadá to, že tu kampaň potáhne dobře. A už bylo i dobře vidět, jak on bude odrážet ty útoky, jo? Že třeba se ho ptali na to jeho, jako, že prostě je takový agresivní a útoky na kameru a tak a nadávky a tak. A on říkal, no já jsem prostě jako hodný. Já prostě akorát jsem byl tehdy pod strašně velkým tlakem od svých oponentů a vnitrostranicky a tak, takže prostě jsem občas jakoby vypěnil a bylo to 4 až 5 případů, kdy mě to tak jako ulítlo a prostě teď už bych to neudělal a tak, jo. Tak samozřejmě ty lidi, co si ho pamatujou, já za stolik ne, ale tak jsem to tak vypozoroval, tak prostě, nebo i to tak komentoval v tom Respektu, že prostě asi 4 až 5 případů to úplně nebylo, jo. A když se takhle člověk chová a častěji, a jiní lidi se třeba tak nechovají politici, tak je jasný, že to v tom naturelu prostě nějakým způsobem má, jo. Ale tohle je zase dobrá taktika, protože tohle bude imponovat jak těm, co se jim to líbí, že takovýhle jakoby agresor, nebo že to takovýhle chlap s gulema, ale zároveň to trošku jakoby hraje na stranu těm, co mu chtějí najít nějaký si pro něj odpuštění, jakože chtějí ho nějak tolerovat, tak on jim dá tady jako argument, který oni můžou říkat svým odpůrcům, že jako to bylo jenom pár úletů a že ti už jako zmoudřel a už to je starý pán, jako je jako moudrý a tak. A pak tam byl ten Dalík a to on taky zase dobře smáznul, že jakoby, a pak si to v tom Respektu, to řeknu v zápětí, že vlastně ten Dalík jakože nesouhlasí s tím vyšetřováním, ale že mu určitě nedá milost, že už to říkal a že to byl ten jeho kámoš a že mu pomáhal jakoby i s těma volbama, ale že prostě on ho pak neměl na úřadu vlády vůbec ani, že tam nebyl a že si dělal prostě svůj biznis.
Jo, a že to prostě jakoby to takhle bylo, že jakoby neovlivňoval nic a tak. Jo, že to zase takhle jakoby ležérně odpít, no. A toho se pak chytá ten respekt, a to mě strašně bude bavit, jak já čtu ten respekt, tak oni toho Topolánka asi nebudou mít rádi, jako vůbec. Teďka právě bylo, tam bylo o Drahošovi, Horáčkovi a Topolánkovi, který jsou takový ty tři hlavní, no. Tak tam právě psali o tom, jak ten Topolánek sice to tak jako se, jakoby se snaží to vysvětlit nebo jakoby smáznout, ale že tam jako zůstávají furt dost neotevřených otázek, jo. Že právě třeba s tím Dalíkem, on třeba tvrdí teda, že je dobře, že nebyl na úřadu vlády, ale to právě je přesně ten trik, aby nebyl v žádných jakoby oficiálních kanálech uvedený a tak, to je něco jako nejedlej teďka u Zemana. Jo, a to je vidět, jo, Zeman taky má za sebou prusery a přesně tyhle aféry a voličům to nevadilo, tak jakoby, ne, proč by to mělo vadit u toho Polánka, že jo, ale jo, tak ne, samozřejmě, to není prostě omluva, ani obhajoba. No to je jedno. Takže že nebyl na úřadu vlády právě, aby byl skrytý, ale on prostě podle těch jakoby záklusných informací, samozřejmě to nebylo u soudu, že jo. Ale prostě tak vyjednával jakoby ty přeběhlíky a vyjednával právě ty pandury a spoustu dalších věcí, které se kolem té vlády dělo a nebylo to tak, že si jel jako svůj biznis, ale byla tam ta dost čilá spolupráce prostě za tím Čunkem a tak. Takže to je třeba hlavní ta mezera, no. A to se mě právě líbí u toho respektu, že oni tam ještě ho kritizovali právě za to buranství, ho zmínili a tak prostě do něj jako půjdou dost nemilosrdně, no. Ale zase tam trošku zhejtili i Drahoše, jo, že Drahoš, to je zajímavý, tak zmíním i Drahoše, Horáčka nechám být. Protože já jsem tak jako říkal, že je něco trošku jak ten Fischer, by statistik jak předtím, že je takový moc favorizovaný a takový jakoby prázdnej a že se mu to může vymstít, ale oni ho k tomu Fischerovi připodobňou i další, to já jsem ani asi nevěděl, ale že se mu začíná říkat žele, což jste říkal i tomu Fischerovi. Právě kvůli tomu, že on nechce nikoho naštvat, tak nemá jako silný názory, jo. A že chce být jako konsenzuální a nadstranický, ale takhle to nefunguje právě. A, jo. Takhle to prostě nefunguje. Slyšet jsou ty prostě bohužel radikální a nějaký kontroverzní názory, když bude takováhle šedá myš, tak proti úplně extremistickému Zemanovi nemá prostě šanci, že jo. A musí někoho naštvat a on se snaží nikoho nenaštvat. To i ten Topolánek už dvakrát řekl, že voliči ANO jsou hloupí. Jo, a přitom to je obří voličská skupina. Jo, ale třeba mu to nějakým způsobem zafunguje. No, dobrý, tak jo, takže to jsem tak nějak tomu chtěl říct, když to shrnu. Jo, to je to důležitý, no tak to je to shrnutí, dobře. Hele, ten Topolánek prostě má ty škralupy na sobě, jo. Ale mně se právě líbí to, že díky tomu, že má ty škralupy a my o nich o všech víme, tak je skrz to transparentní. Bo třeba o tom Drahošovi, tohlik toho nevíme, jako ví se teda dobře, že byl aktivní v té akademii věd a že měl právě i trochu spory s tím Topolánkem v minulosti, jo, že mu Topolánek nedal peníze na vědu a výzkum tehdy, jo. Ale jakoby třeba na něj není nějaká ta špína, já neříkám, že na Drahošovi je nějaká špína obecně, ale nikdo není svatý, že jo. A může se teď něco takhle jakoby vyplouvat, nebo kdo ví, ale já ho nechci vůbec toho podezírat, on fakt vypadá jako slušnej, že jo, tak jako, už držím hubu. Ale tím, že se na toho Plánka to všechno ví, tak je prostě transparentní. A teď strašně můžeme sledovat, jak teda se dobře obhájí. A když se obhájí dobře, tak si to třeba i zaslouží, to záleží na voličích. A když blbě, tak prostě má smůlu a měl si to líp rozmyslet. Jo. Ale já zase taky tvrdím, a takhle jsem se zastával, já nevím, toho Babiše a Okamury trošku taky, že prostě dobře, tak má za sebou tuhle tu minulost, ale to vůbec neříká o tom, jakou bude mít budoucnost, jaký bude prostě by byl prezident. Jo. On teď se staví do té role, že je takový jako otec od rodiny a 4 děti má a tak. A že je takový už jako zmoudřel a už si vydělali u toho Křetinskýho a tak. Do toho taky tak v tom rozhovoru jakoby smáznul a v respektu říkali, že byl najatý jako lobista, tak je jasný, že když by se teď mohl stát jakoby lobista prezidentem, že to je úplně ta nejlepší lobistická pozice, že jo, pro Křetinskýho. No a to si počkáme ještě na nějaký další rozbory, respektu. Jo, ale že teda, zase to utíkám, že to neznamená, že bude špatný prostě prezident, jo, že se na to nehodí, to je prostě jiná role, jo, a tím, že má tu zkušenost velkou politickou, tak to je prostě, to je pro mě nějaký silný argument, ta kompetence, a on to taky říká, a to říkal i ten Fischer, takže to jsou, tomhle to mají společný, jo, že prostě má zkušenost s tou politikou hodně, i s tou diplomací a řešením prostě nějakých zahraničních věcí a tak. Ale stejně ho nemusíte mít rádi, jo. Já jen říkám, že prostě to zase všechno není černobílý, no. Co koukáš ty? Tady necháme místo, aby mohli projíždět auta, víš, ty chytráku. A ty to tam teďka nacpeš. Už se divíš? Ještě se divíš? Jo. Tak jdem dál.
Tak, druhá věc je ten label a ty vegani a tak. Protože já jsem tam dostal takový jakoby peprnej komentář, já nevím, jste furt troll, nebo seš troll, nebo nejseš, od izometrického momentála, jakoby, že je vtipný, že tady jako vážnej profesor a vědec prostě je disovaný nějakým prostě veganem, co cituje prostě nějakou čínskou prostě kontroverzní knížku. Že? Tak jsem mu to vysvětlil s tou čínskou studií, že asi video neposlouchal celý a tak. Ale prostě to je ta jeho myšlenka, že jakoby on je ta kapacita, ten profesor, mudr prof CSC, Jan Lebel, CSC. A já jsem co? Já jsem jenom nějaký vegan z internetu, co si vygooglí jakoby nějaký informace. Jo. A já jsem tady vám dal tu celou tu konverzaci. Jo. Že prostě, když pro ně je důležitý ta, jakoby, ta osoba před těma faktama, tak jako jo, dobře, ať si to myslí. Jo. Ale já k tomu mám dvě věci. Jo. Za prvý, tahle ta adorace jakoby těch vědců a těch prostě jakoby lidí s titulama a tak, mně přijde prostě směšná, jako úsměvná. Jo. To je prostě obecně vztah k těmhle těm formálním autoritám. Já ho prostě nemám. Já potřebuju, já se řídím spíš tou přirozenou autoritou, jak ty lidi na mě působí, jo. Když jsem jednal s nějakým týpkem, co dělal v Microsoftu nějakýho prostě manažera, tak mě to bylo úplně jedno, že dělal někde v nějakém Microsoftu, jako v Americe, že prostě jsem poslouchal, co říká. A na základě toho jsem si udělal obrázek o tom, jestli jakoby má co říct, jo. A to samý, jakoby, a to platí obecně, no, že tyhle ty vědci, jakoby, že nemají patent na všeobecnou pravdu. Typicky vědci, hlavně ty západní. Jsou zaměřený tak, že se přísně specializují na jednu věc a tím, jak prostě tunelově se koukají na jednu věc, tak se jim ztrácí pohled na ty všechny ostatní věci okolo, jo. Takže když to je člověk, který řeší endokrinologii, štítní žlázy a pediatrii, tak prostě neřeší nutně jakoby tu výživu nebo tu stravu, jo, nebo další věci. Jo, pro dneska, v dnešní době, jsou ty vědci, jsou prostě takový novodobí kněží, jo. Když to takhle řeknu, já o tom chci taky točit asi někdy video, o tom se dobře komádají. Že prostě když jsme zavrhli náboženství a v naší ateistickém Česku obzvlášť, tak roli jakoby těch vykladačů světa, protože tohle byla dřív církev, ty vykládali svět, jo, celý svět byl konstituovaný prostě Biblií a tím, co vykládali kněží a tak v latině, že jo. A teďka místo toho máme vědce, který taky nám vykládají svět, předkládají nám nový příběh o světě, ten mýtus, jakože velký třesk vesmír tohle, a molekuly a fyzika, kvantová fyzika a tak. A jsou to tyhle vědci, co jsou zavřený někde v laboratořích, jakoby v klášterech, a tam něco bádají, zkoumají ty svatý písma, jo, mají tam různý jakoby magický obřady, že dělají jakoby ty svoje experimenty. To je prostě úplně stejný pattern, stejný vzor, jako byly prostě, jak fungovaly ty náboženské společnosti dřív ve středověku. Tak to samý teďka dělají jakoby ty vědci. Jo, takže to je spíš taková jakoby rituální nějaká věc a to, že jim pak věříte, že mají jakoby absolutní pravdu větší než prostě já třeba, tak to je prostě spíš rys týhletý víry, to není vůbec podložený žádným realitou a faktama a tak, jo. Takže jako ale věřte si, čemu chcete. No a druhá věc, co chci říct, je, že ten Jan Lebel, že prostě k té výživě se vyjadřovat může. Jo, já jsem si pod něm prostě něco googlil a já jsem chtěl ho načapat, že najdu jeho publikace, protože jako když to profesor a kandidát věd, tak musí mít řadu prostě článků a různě impaktovaných a tak. A publikací. Takže jsem si říkal, já tam najdu publikace, jak řeší nějaký štítný žlázy a o výživě neví prd, jo. No jo, jenže on jakoby to řešil, jo. A on hodně se zaměřuje na jakoby vývojový poruchy u dětí a diabetes jako cukrovku a tak. A napsali o tom dost knížek a má třeba i knížku přímo jakoby ne kuchařka, ale všechno o výživě pro ty diabetické děti, jo. Takže on jakoby to jídlo prostě nějakým způsobem docela dost řešil. Takže z tohohle hlediska se k tomu vyjadřovat může a tomu brát nebudu. Ale z tohohle hlediska mě ještě víc prostě úplně ničí nebo prostě překvapuje, jak tak úplně fanaticky slepě může obhajovat to maso prostě kvůli tomu železu. Já klidně, jakoby já vím, že ta vegan, nebo to je můj postoj, jo, to veganství je prostě aktivistický extrémní postoj, který je už za hranou. A podle mě je prostě taková ta konvenční strava, taková ta prostě v pohodě i zdravá, je prostě s masem. I třeba bez mlíka bych řekl, ale jo, zakysaný mlíční výrobky taky v pohodě. A maso, když si dáte občas, ne furt, a hlavně i třeba tu rybu, tak jako taky v pohodě. A neumřete na to a naopak, a je to zdraví. Jo, ten veganský postoj je prostě nějaký za hranou. Jo, ale já ho mám z nějakého důvodu. Ale on tak, když prostě plácá takové věci, jako že železo jen v mase, to je prostě úplně... A je jedno, že jsem si já vygooglil něco, že to jako vygooglím, ani to nebylo na Wikipedii, takže to je jakoby nějaká nižší hodnota toho faktu, ty informace, ne, to tak prostě je. A dobře, takže on to takhle může. Ještě zmíním, já jsem našel totiž knížku přímo nějaká, Česká pediatrická asociace vydala v 2014 jakoby doporučení na výživu právě batulat kojenců a tak.
což je to zásadní téma právě i u těch veganských dětí samozřejmě. A tam je asi 20 předních prostě pediatrů, včetně toho labela podepsaný. A jsou tam pasáže, dobrý, jsou tam pasáže o tom veganství. Takže já k tomhle uskočím, pak se ještě možná k něčemu vrátím, tohle je hodně improvizovaný. Jsou tam pasáže o té alternativní stravě a je tam přímo napsaný, že ta vegetariánská strava je prostě v pohodě, protože oni se musí odkázat na Světovou zdravotnickou organizaci, která prostě prohlásila už dávno, že vegetariánská strava, dieta, když je správně vedená, tak je úplně dostatečná od narození až prostě po dospělost a pro seniory pro všechny. Vegetariánská dieta je prostě maximálně zdravá, takže maso není potřeba vůbec, jo. Abyste byli zdraví, nedávám nic navíc, všechno ostatní, ta vegetariánská dieta nebo strava to pokryje, to říká i Světová zdravotnická organizace. Takže to tam oni taky akceptovali a jenom tam zmínili, že je potřeba dát na něco pozor, jako v pohodě. Ale pak tam měli to o těch extrémních alternativních směrech, což tam bylo makrobiotika a veganství napsaný. Že to makrobiotika je úplně v pohodě, jo, tam mírnější makrobiotika, nebo každý makrobiotik to dělá jinak. Tak tam makrobiotika, tam se prostě jedí ryby, vajíčka klidně a tak, jo. To je prostě taky, jo, jak mají lidi prostě úplně povrchní znalosti o tom a vědomosti. I 20 pediatrů tam napíše, že makrobiotika je zlo, protože oni si přečetli toho guru makrobiotiky, který prostě je jakoby yin yang a je to celá ta Čína, že jo. Ale prostě nevědějí, že ta makrobiotika má prostě nějaký rozsah a že když se někdo k té makrobiotice hlásí nebo se jí inspiruje, tak to neznamená, že nejdějí vůbec nic. Makrobiotika nic nezakazuje. Ta naopak jenom popisuje, jak to tělo pak působí na to tělo, na orgány a tak. To jsem se zase rozjel. No a v té příručce, ono to je příručka, to má x stránek, to je dlouhý dost, tak tam právě teda píšou, že jsou i tyhle ty směry, a hlavně tam píšou dobrou část, to chci právě říct, že když má to dítě tyhle ty alternativní výživu, tak je potřeba to zjistit, je to potřeba indikovat. A nestačí se, to musí zjistit ten pediatr samozřejmě na těch pravidelných prohlídkách. A nestačí se jenom zjistit, že má nějaký alternativní směr, ale je potřeba to rozkrejt, popsat přesně, co jí. A tím se pak nějak řídit. A tam přímo píšou, pokud tenhle směr, ta matka, vyznává z nějakých jakoby přísných důvodů, jakoby etických a jako nebo náboženských, nebo prostě nějakých hlubokých takhle důvodů, tak je nutné to respektovat a nějak to s nima řešit. Tak to tam mají napsané, to se mi... Ono to tak musí napsat do oficiální publikace, protože to je zas ústava, že jo, a nějaký světonázor a tak, a náboženský to už je vůbec tabu, že jo. Něco zakazovat nějakým muslimům a na obecně náboženským směrům. Tak to je tabu, jak to tam musí napsat, ale můžou si myslet pak ty doktoři samotný něco samozřejmě jiného a negativnějšího. Jo, mám přirazený. Takže je nutné to respektovat, ale pak je tam úplně luxusní čas, to se mi líbilo. Ale že v dnešní době je i hodně takových nových vegetariánů, který se k tomu rozhodli z důvodu nějaký jakoby společenský změny, jo, že prostě těch vegetariánů hodně, tak oni jako si o tom letmu něco dozvěděli, tak se jakoby stali těma vegetariánama. A tam je napsaný, a tyhle ty vegetariány je vhodné prostě jakoby jim tu výživu změnit, jakoby zpředkonvertovat je vlastně zpátky. A že se to má dělat tak, že se zjistí jakoby, co to dítě jakoby jí, a že se jim má odprezentovat těm rodičům jakoby možný nějaký problémy a poruchy, co to dítě může mít, když pojede touhletou stravou. Takže tam je regulérně návod, vystrašte ty rodiče, protože a tím je vlastně vrátíte zpátky na tu správnou stravu, ale tohle já jsem třeba zažil s tou první doktorkou, ale to se dělá i třeba u očkování, že jo. Jo, když se řešil černý kašel, jo, tak ona taky, ale tak to nebylo zas tak drsný, já to zas nechci tak hejtit, že to bylo prostě úplně ďábelský dílo, samozřejmě vůbec ne. Ale stejně použije v té diskuzi jakoby věty typu, jo, že černý kašel, že je málo, ale prostě když ho chytne, tak na to umře a prostě bavíme se o těch vždycky extrémních negativních případech. A stejně tak prostě i ty vegetariánské rodiče se mají postrašit tím, že se řekne, co za poruchy to dítě má mít. To tam je přímo napsané v té příručce, já vám na ní dám odkaz do popisku, že je to nevím, nějaký té straně, ale tak to tam napíšu klidně. Takže se mají takhle jakoby postrašit, no. Tak jako když jsme tohle řešili dřív, tak já jsem, ale tak žena to ví, ale já jsem mi to ještě zdůrazňoval, jo, že přesně takhle to ty doktoři dělají, že takhle prostě strašejí, jo. A jak pak těm doktorům máme důvěřovat, když se zase vrátím k tomu tématu, kdo je jaká kapacita, jo, když prostě to jsou stejně taky lidi a používají různý jako manipulativní takový techniky a tak, jo, že to není prostě o faktech, objektivitě, ale o nějakých dojmech. Takže to je takhle je to v té příručce, jo? Že prostě je to ten boj prostě proti těm vegetariánům. Furt to není to, jako co se nám líbí a radši je lepší jakoby jet tu konvenční stravu. No.
včetně právě masa, mlíka tak. Ale je dobrý, že respektuju ty vegetariány, jo, to je prostě, ty už frčej díl. Hodně i v minulosti v historii byli prostě lidi vegetariánů a to maso má, to, je pochu, to se chápe mnohem víc, jakoby, že dobře zabiju něco, tak to pak musím sníst a to je strašně jednoduchý příběh. Jo, to veganství potom s vajíčkama a s mlíkem, že kvůli vajíčkům se zabíjejí prostě malý kuřátka narozený, ty samci se házejí prostě do mlínku na maso nebo se plynujou, protože nejsou potřeba. To je prostě abstraktní moc, jo? Nebo že se prostě berou telata těm kravám, aby bylo mlíko, což se dělá různě intenzivně, tady v našich krajích tolik zas ne, v Americe, v Austrálii víc, jo? Nebo že prostě se drží ty krávy někde zavřený a tak, to jsou prostě takové abstraktní věci a to chápu, že prostě na to čas třeba úplně není. Jo? Ale dobrý, že to vegetariánství jako dovolení. Řekl jsem všechno? Asi jo. Tyhle, sorry, není to stručný, no, není. Tak jo. Takže díky i za dokoukání tohohle, já jsem si říkal, že si to nevdám dvě videa, no. Nějaký komentářík jsem zmínil, tak to už nebudu vrotit. Pokud se vám video líbilo, tak hoďte lajčík. Díky za ty zasledovanosti víkendových videí. A uvidíme, co bude příště. Mám na mysli taky jedno super video, ale nevím, jestli se samozřejmě k němu dostanu. Uvidíme. Vyžaduje nějakou trošku přípravu. Ale zkusím na tom zamakat a uvidíme. Tak jo, tak se mějte a uvidíme se příště. Čau. Ve tmě. Tady je plná tma totiž. Čau.